Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u okénka z radnice. V červnu roku 2011 přijalo zastupitelstvo města usnesení o částečném prominutí poplatku z prodlení nájemníků městských bytů, kteří do 30.9.2011 uhradí dlužné nájemné a 25% poplatku z prodlení. Někteří dlužníci této možnosti využili a uhradili celkem dlužné nájemné v celkové výši 117 957 korun a poplatek z prodlení ve výši 17 000 korun. Prominutým byl poplatek z prodlení v celkové výši 51 000 korun. Od 20. října probíhá podzimní úklid, především hrabání listí z travnatých ploch, dětských hřišť a pískovišť. Vzhledem k tomu, že město má ve svém katastru velký počet listnatých dřevin, úklid bude prováděn po etapách dle naléhavosti. Předpokládá se, že úklid listí potrvá do 30. listopadu 2011. Od 1. listopadu tohoto roku dochází k některým změnám v legislativě upravující nájem bytu. K přechodu nájmu bytu již může docházet pouze v případě smrti nájemce, nikoli již v případě opuštění společné domácnosti nájemcem, jak tomu bylo dosud. Výjimkou jsou manželé, v jejichž případě k přechodu nájmu při odchodu ze společné domácnosti dojít může. Přechod nájmu bytu obecně bude platit pouze na 2 roky. Toto omezení se netýká dětí do 18 let a seniorů, kterým bylo v okamžiku přechodu nájmu 70 let. Dále od 1. listopadu dochází ke změně povinného hlášení osob, které jsou s nájemcem v bytě déle než 2 měsíce. Bez zbytečného odkladu musí nájemce písemně oznámit jak počty osob, tak jejich jména a data narození. Při nesplnění této povinnosti se nájemce vystavuje nebezpečí hrubého porušení povinnosti vyplývající z nájmu bytu. V souvislosti s touto změnou vyzýváme všechny nájemce obecních bytů, aby písemně sdělili tyto informace realitní kanceláři, která jejich byt spravuje, nejpozději do 10. prosince 2011. Novela občanského zákoníku také nově umožňuje pronajímateli právo vyhradit si v nájemní smlouvě souhlas s přijetím další osoby do bytu. Již tradičně bude na začátku adventu rozsvícen vánoční strom v Ostrově na náměstí. Rozsvícení vánočního stromu proběhne v neděli 27. prosince od 17 hodin. V tento den budou již od 10 hodin na Mírovém náměstí a v prostorách Domu kultury probíhat adventní trhy se zajímavým doprovodným programem. Vlastní rozsvícení stromu doplní vystoupení Magdalény Reskové. Loučím se s vámi a přeji hezký den. Nashledanou.